Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vendou. A dneska tady máme Fashion Famous, bohužel se mi to nenačetlo, takže nemůžu chodit a tak, ale doufám, že mě to teda připojí do té hry. Jinak asi nevím, co bych dál řekl takhle na začátek. Uvidíme, co tam budeme mít vlastně za ty... Outfity? Jo! Já prostě říkám, Maki, proč je tak ticho? Já si nemohu vzpomenout, jak mám jakoby nazvat to, jakoby... Tu, co ti dávají, chápeme se. Tričko a kalhoty třeba? Ne, já myslím tu událost, na kterou se téma. Máš oblíkat. Téma, jo. Na to jsem se nemohla vzpomenout. Ježišmarja. Wow. Tam čumí, nevím do čeho, že neposlouchá. Co to je? Wow, that's tacky. Co je that's tacky? Jak to mám vědět? Já se jdu rychle dát vyhledat translátor. Já angličtina. Koukni na to. Lepkavý. Co? Aha. Takže máme dělat lepkavý outfit. Maki, můžeš mi říct, takže proč mám... Takže sliskej. Maki, proč mám obří hlavu? A jo. Co to je? To máš z toho banánu tvýho. Proč mám obří... No asi v tom banánu máš takhle velkou hlavu, akorát to nevíš. Právě, že nemám. No tak to jsem fakt zvědavý, teda, co to teda se stane. Lepkavý. Uvidíme. Udělej Maki lepkavý outfit. Jsem chtěla být hubená. A ne takhle. Ne, dobrý, já jsem si změnil postavičku a už je to v pohodě, hele. No, škoda. Jsi chtěla, abych měl tu velkou hlavu, co? No jasný. Tak třeba další kolo. Dobře. No. Jak má vypadat jako... Lepkavý outfit. Vůbec jako obličej, nebo až toho zívám. Maki na fůj zívá, jo? Jo, jako vůbec mi nic nenapadá. Já taky nevím, jak jako má vypadat lepkavý outfit. Co to je za kravinu? Nevím. Mě z toho až má tady teče fakt. Oko. Já úplně, jak jsem teďka zdívala, tak mám jako slzy v očích. Dobře, tak jsme asi s Maky nějak propojení. Já vůbec nevím, jako... Co? Lidi, co byste udělali vy na tohleto téma, sakra? Jak byste udělali lepkavý outfit? Jo, to je... divný. Fakt já divný. Teda taky nevím. Jo, to já taky nevím. A absolutně. Jako něco tvořím, jo. Dělám prostě nějakou holku a čus, ale jako je to fakt divný. Fakt budu vypadat hnusně, ale dám si to. Dobře. Fakt jako nevím absolutně, už říkám teďka na začátku, nevím, co mám tvořit. Takže bude to fakt vypadat divně. Já tady běhám polonahej. Jo, v pohodě. Ahoj. Mám já nad tím na sobě, jo? Já vůbec nevím, co mám si dát jako na sebe. Budu pirát, já fakt nevím. Hele, já mám mikinu a mám plavky. Proč ne? Dobrý, ne? Nebo ne? Koukej mi čas plavkama. Dobrý, ne? Já vůbec nevím, se mi nelíbí. Maky, v klidu, to dáme, neboj. Sakra, co to je jako za téma vůbec? Taky nevím právě, no. Tak nevím, co? Nevím, jako kdo to vymyslel, a já si musím dát jinou barvu jenom. Jako těla. Jo. To se mi nelíbí, jak jsem tmavej. Okej. Okay. Jako k těm někomu vlastně se jako nelíbí, já nevím, jeho ruce, nohy a to by se nelíbí tvoje barva. Hele, stejně mám, protože nic jiného... Tam nebylo? K výběru nebylo, no. No nevadí, no že nebylo, jako něco takového jako... No. Chápeme se? Ne. Jako co by bylo jako dobrý, víš, jako to jo, tak. Ale se doma zívám. Makina furt zívá dneska. Pardon, já se omlouvám. To víte, to je tak, když si dáte jídlo a potom jdete točit. Jo, a najednou Makina už chce... Já bych si jako zdřímnout. Pále, Makina už chce chrnět. No, co? Rozný. Absolutně nevypadám teda slizce, protože nevím, co si pod tím mám představit. Ale ne, slizce, jako lepkavě, Maki. Asi... Jo, sorry, lepkavě. Víš, slyšká už... seš Maky ty. Jo, tak to asi nechám jako takhle, protože fakt nevím a vypadá to fakt hrozně.
A už nevím, co bych dala řekla k tomu, protože to fakt vypadá nechutně. No ale co se dá dělat, že jo? Jo, no já mám prostě holku, která vypadá hezky, nic víc. Která se usmívá. Já hezky určitě jako nevypadám. A mám mikinu a plavky. Mhm. Jako, uvidíme, no. Já jsem hlavně zvědavý, co udělají lidi, jo, protože ne, že ne, ale... Z těch outfitů tam prostě nešlo nic vytvořit. Já úplně teďka čekala, co z něj vypadne takovou dobu, jo. Ticho. No, já si myslím, že všichni budou takový jako hezcí až moc a pak tam přijdu já. Co to je? Ta zelená je hustá. To se mi nelíbí. Ne, jo. To je fakt hustý. To je hnus. Co? Ne? Zelená vypadá dobře. Ale... Vypadám Maky. Slizce. Co to sakra je? Co to je? Vůbec nevím. Bože. No dobře. To jsem já, Maky. To seš ty, jo. Ahoj. Můžeš mi říct, kde máš kraťasy? No, to jsou plavky, ne? Tak to je pěkně nechutný. Proč? Jak to máš zařízlý v té prdeli. Ježišmarja. Ze mě naděláš, to je strašný. To je fakt hrozný. Náhodou, mně se to líbí. To víš, tak to budeš nosit, jo? Tahle tam mě tady kopíruje. Jak tě může kopírovat, když je oblečená na rozdíl od tebe? No, má stejnou tu, má stejnou mikinu. Ježiš, no to je hrozný. Měla by se je? Absolutně jít převlíknout. Přesně tak. Jo. Já vám dávám všem tři. Proč si ta hlava točila? Jak, co to sakra? Jo. Mě by celkem zajímalo, co ten Vašek dělá. Furt tam klesklání hlavu a připravám se, jak kdybych tady jako točila sama. Protože mi furt teče to v oko. Ježišmarja, jak si ho zalep. Ježiš, co? Zaleřím v oko a čus, koukat nemusíš. Prostě lidi, slzí mi oko, nevím, jestli to znáte, jestli taky vám občas slzí oči, nevím, prostě z ničeho nic najednou mi slzí oko, no. Dobře. Ta zmrzlina lepí. Jo. Dobře. Tak každý to asi má jinak. Zajímavé. Myslím si, že budu asi nejhorší, protože všichni vypadají až moc hezci, na rozdíl ode mě. Jo, takže teďko Maky řekla, že jsem vypadal hezky. Ne, ty, kero, první polovina, horní polovina těla, tam možná, ta spodní už ne. A pětku jsi mi dala? Cože? Dala jsi mi pětku. Jo, dala jsem ti pětku. Bohužel, musela jsem. Já ti dám, že musela Ale jsem. Dala bych ti jako nejradši nulu, akorát, bohužel. Jsem tam aspoň, a to je hlavní. Ale já jsem první. No a co? Jsi nechutná. Což se divím, že jsem první, seš protože já bych se nechutná. O dva body. Jo. O dva body. Nečekala bych to, že fakt vypadám hrozně. Co si budeme, fakt to bylo nechutný. Jo, bylo. A my si počkáme na další... Na další to. Kolo? Kolo. Machina taky já dneska mluvit. Nemám mluvit. Nevadí, jo. Prostě si počkáme na další kolo. Jo. Oh, máme tady další kolo a... naše kolo má téma rock and roll. Rock and roll. Jo. Hele, to je moje hlava. Vidím, mohla bys si ji nechat. Počkej, schválně zkusím nějaký... Proč sedím? Schválně vlasy. Počkej, můžu si to vyfotit. Potom až uvidíš můj ne, outfit. Ne, ale tak si ji nech, jo. No, pokud to půjde, tak jestli si to chceš vyfotit, tak si to vyfoť. Ježišmarja. Dobrý, můžeš. Co si mám přesat pod slovem rock and roll? Něco divokého. Dobře, takže se trošku více namalujem a chce se mi pšikat. To není moc dobrý. Tak. To vystřihnu. Maky už teďko pšíkla. Takže super. Jinak problém je pro mě, že nevím, co si mám dát na sebe, když mám tady tu obří hlavu. A zkus klučičí vlasy, třeba ti budou sedět víc.
Já jdu hlavně na to, že jo, na klučičí věci, protože já jak mám toto tělo, že jo, no, tak musím prostě něco dodat. Jo, je fakt, že asi s tou holkou by to vypadalo dost divně. Právě. Nevadím. Rock and roll, tohle. Trošku si spíš připravím jak emo, než rock and roll, ale dobře. Dobře. No, jakože fakt, protože to tak fakt vypadá. Kdo, jako emo nebo jako elmo? Co je elmo? To je jedno. Ok, tak teďka nevím zase já. Takže lidi, napište prosím vás do komentářů, kdo je elmo, díky. Já fakt nevím. Hrozný. Kdo to je? Hrozný. Kdo to je? Postavička jedna, to je jedno. A v čem? Neřeš to. Ježišmarja, tak už já to nevím, řek. Já nevím, jak se to jmenuje, Ježíš. No to tak to vidět? Je pak špatný, když to nevíš. To je jedno. No nevím, jaký teda fakt outfit. Já nevím, co si mám dát za ksicht. Já mám obří hlavu, že jo, to stačí. Ale nevím... Co? No, já tady nemám vůbec nic, co bych si dal na sebe. Vůbec, ale jako kompletně. Já nevím... Všechno, co tady je, tak to s rock'n'rollem nemá nic společného. Jo, to ale nemá jako vůbec. Ale už něco mám. No, já jdu zkusit ty vlasy. Já myslím, že tohle to si jako nechci kupovat za ty, za... Ne, tak já to Machitě, že seš? Seš? Kde jsi? Tady u tašek. Tak koukej. Jo. To jde, ne? To vypadá dobře. Možná si jenom změním ty vlasy, no. Já už nevím, asi bych to nechala takhle. Možná je to lepší, než to minulé, bych řekla. Jo. Až tak si věříš? No, je to lepší, než to minulé. Tam to bylo fakt hnus. Dobře. Fakt hnus. Jaký mohl vzít? Nebo jako ještě bych mohla zkusit dát si vlastně nějaký ještě jako na sebe, abych měla... Čeká, fakt co šílený ha... tohle nevypadá ještě špatně. Všichni máte ty růžový, ty kytary. A nebo si mám vzít jinou? Oni já si beru růžovou. Bílou právě, no. Aha. Si právě beru bílou, no. Já jsem právě předtím měla taky bílou v ruce, ale pak jsem si dala tu růžovou. Tyhle, ta obří hlava, to je fakt šílený. To vypadá jako kdybych to, jako kdybych měl ještě nějaký VIP plus. Ale teď už aspoň víš, když budete rád Fashion Famous, tak si nesmíte brát skina banána, který má obří hlavu. Já se ho dávat budu. Jo, takže při čeho budeš mít taky? Jo. Tak jo. Aspoň prohráš. Cože? Uvidíme schválně, jak to dopadne teď. A teďko bych měl teďko tu normální, ne? To by mě naštvalo. Ne, to určitě budeš mít sport tu velkou, protože když ji máš celou dobu, tak se ti asi přece nezmění. No doufej. A teďka, sakra. No uvidíme, no. Teď jsem fakt zvědavý, jako jestli... Ježiš, určitě budeš mít tu svoji velkou hlavu. Hele, proč jdu jako první? No fuj. Ne. Cože? To je hezký náhodou. Jako máš ty vlasy vepředu. Že jo? To byl takový ten spíš pokus omyl a zkusili jsme to tam. Co? Chytara? Co? Nevím. To je rockerka spíš. A to vadí? Jako nevadí. Jako nic moc. Moc se mi to nejbí. Já jsem dala 3. Dobře. Jo, tak to je hezký. Viď? Někdo se ho připojil a nehrál, no. To je krása toto. Ale ono nikdy se ti tohle vyplatí, že se připojíš a nic ani neuděláte, že to už jsme zažili párkrát a byli jako první. Je. Yeah. Ale... Nazár! Aspoň, že nejsi žlutej. To by asi vypadalo trošku divně a trochu by mi to spíš připomnělo nějakýho Simpsona. Ježiš, to je fakt divný tohle. Jako ze Simpsonových, jo, myslím teďka. No dobře. No. Tohle je takový jako... Jsem emařka. To by zatím přijde všechno.
Co měla i tamta, tam je přišla taky jak emo nejdřív, nebo prostě ta, co uctívá černý kult nějakej. Mm. Dobře. Nebo nějaká... A tohle mi přijde jak nějaká holka prostě z nějaký popový skupiny. Hele, nevím, jestli bych si tohle teda oblíkla. Bejt z nějaký popový skupiny. No. Jako asi bych si to představila na nějaké dámě, která tančí u tyče, třeba. Dobře. Zajímavý. Proč ne? Ale zatím to je jako furt na ten stejný styl, takže zase tak jsme se špatně jako netrefili, bych řekla. Přesně tak. No, tyhle ty se hezky hodí ty vlasy i ten obličej. No, je fajn. Ty podvazky, viď? To se mi nelíbí právě. Jsem říkala, už u třetí dámy, že se mi to nelíbí. Si dělám srandu. Ale ty vlasy s tím obličem byly hezký. Tak schválně. No, uvidíme. He, co? Jako fakt. A to jsem mu dala dva jenom. Ach, bože. 11? Jsem lepší jak Malkis. Okej. Dobře. Fakt divný. Jo. Dobře. Asi nejvyšší čas to ukončit a odpojit se z tohohle serveru, kde nedokážou ocenit krásu. Krásu, ano, ano, ano. No, my to tady teda ukončujeme, tohle mě celkem naštvalo, ale to minulý se nám povedlo a my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.